Ještě před začátkem videa bych vás chtěla upozornit na to, že mám teď nový merch v Robloxu a najdete ho jako Makouškovy krtečkovské kalhotky. Budu moc ráda, když si ho koupíte a sejdeme se s ním společně na streamu. A teď už zpátky k videu. A já jsem Matěj, já dneska jsem v Robloxu a dneska tady máme simulator novej, Ghost Simulator. Já vím, už je to asi starý, řekněme tak 14 dní, ale to vůbec nevadí. Nebo týden, ale jdu si to zahrát, protože chci to zkusit. Koukala jsem se tak trochu u Vendy, jak se to hraje, protože jak mě znáte, tak já jsem strašně taková ta nic nečte, nic neví, jo. Tak vím, že na začátku se tady máme pokácet s tímhletím, překlikáme Spacem. Jo, super, teďka uslyšíte můj klávesnice, že jo, opět. A jinak, musím říct, mě se strašně líbí tyhle ty. A ty super boží, už jsem na to koukala v tom videu úplně. Ježiš, to je tak rastemený. No nic, kvéčkem si dáváme teda svoji... no, jak to vysvětlit, co to je? Vysavačkám dáváme vlastně ty duchy, který vlastně chytáme. Je strašně super, že tady i ta mapa vpravo, ji tam asi neuvidíte, budete mít svůj ksicht, ale to vůbec nevadí. říkejte to takhle. Market je ta mapa, jo. Ne, jdem teda vzít nějaký teda duchy. Jak jsem tak koukala, tak tohle máme toho základního, stačí jenom... Hej, běž si pro svoje, co čupka. Tak já se jdu teda najít jiný, no. Máme tady ty základní, který mají 10 vlastně a ta soba má 15 svým způsobem jakoby životů, nebo jak bych to... Tyhle, běž si pro... Tohle nemám ráda, když mi někdo bere jako moje duchy, nebo něco jiného, že jo. No, tak si to vysvětlíme ještě jednou. Sbíráte hezky do svýho vysavače, baťohu, vysavač jednoduše. A vejde se vám jich tam 50 a pak to prodáte. Můžete sbírat tyhle ty krásné žaludy a vlastně v inventáři tady musíte sbírat věci, kterým asi pak upgradeujete svojí, jak to nazvat, jako, ne že satelit, no prostě, to bude divně znít, ale řeknu antenku, je to fakt divný. A takže to musíme sbírat. Budeme dostávat vlastně úkoly od toho maníka, co jsme byli tady na začátku. A, oho, šrubek to chci. A budeme dostávat od něj, když to splníme, džemy. Takže jo, já to jdu prodat, ale nejdřív si k němu dojdu. Celkem mě zajímalo, co je tohleto za prasklinu, jo, jestli to tam je jako fakt. No, chápete mě. Ráda jako... Oh, tohle si vezmu. Takže můžu takhle i nacházet. My si s tím jdem pokecat a pak vlastně Ečko a... A dostali jsme 5 žemů, už jich máme krásných 9. OK, půjdem to prodat. O, zatím nevím, co chceš, ale jdu to prodat. Takže jdu to prodat. Jasně, to mě nemůže rovnou dát sem. To je hrozný. No nic, ale koukneme se, co je tady. Takže, můžem si jasně... Takže začneme si kupem pety. Bohužel na to nemáme. Jasně, backpack, vysavač, jo. To si jasně za tohleto. Tak když na to máme, tak si to koupíme. Máme krásný žlutej, ale koukneme se svým způsobem i na tuhletu svoji vysávací trubku, nebo něco takového. To je taky za 50 za žlutý, jo. To já si počkám a až prodáme další, tak si to koupíme. Ještě tady něco je. Teleport, jasně, takže asi teoreticky tady bude víc světů nebo pasáží nebo něčeho takového. Já si dám svoji bambitku a jedu. Teďka se mi toho tam jde víc, ale asi zase bychom si brali těch 50 a šli jsme to prodat, aby jsme si koupili lepší nasávací tyč. A tenhle ten týpek mi zase za mnou chodí. Potvorda. Jo, tady máme jo, to je ten náš radar. Hustý. Už to budeš mít? No, trošku by mě zajímalo, co je tohleto za ducha, když se to tak vezme. No, tak si ho prohlídeme tady, jo, až teda vezmu tohle. Ale tam jsou i džemy. Tebe chci vysávat. Jo, nic, nemůžu chodit s tím, no. Nevadí. To je takový lesní mužík s krás...
s krásnýma vlasama a divným ksichtem, ale tamhle je sova, vidíte ji? Já jo. Ale čem? Čupka. No nic, já se jdu podívat, jestli náhodou něco nechcete letan. A tipla bych, že asi... dostali jsme džemy. Super. Trošku mu trvá to pokecání, ale nevadí. Já se jdu sem pro tu krásnou sovu. Teda trošku mi vadí, že to vidí takhle ze zadu, jo, ale tak nevadí, koukám se na krásné její pozadí. Kdo by to nechtěl vidět? Lidi, sebrali jsme všechny potřebné věci, co potřebujeme ke své anténce lepší a samozřejmě upgradeujeme si jim. Taková červená tyčka, to vypadá trochu jako zelená hůlka, jo? Ale fakt jako s velkým nadhledem, ale jdem tohle prodat a půjdem si koupit lepší vysávací tyč. Jo, tady máme taky nějakýho maníka, tak se na tebe taky kuknem. Já jsem to nešla prodat. Ježíš Maria. Proč mě to tam rovnou nešlo jakoby takhle posadit jako všude jinde? Hrozný. A už to mám. Jdu se podívat k tomuhle tomu maníku. Jasný, kraviny. Nepotřebný věci, to nepotřebuji slyšet. Takže teďka už by nám to mělo vysávat rychleji. No, jo, ne, to mi zase šel tenhle ten pomoc. K němu nejdu, já jdu pryč od něj. On se mi nelíbí, všechno bebere. Takže teďka, jdeme se podívat, co potřebujeme teďka. Papír a zase opět šroubky, ok. Sice nevím, nebo papír, noviny, nebo co to bylo. Absolutně nevím, kde to seberu. Snad na to narazíme. Trošku teďka koukám, lidi. Jsem tady na tom kraji a koukám tamhle, že tam něco je. A trochu mě zajímá, co to je. Ono to je takhle velký. Jestli tady máme dalšího týpka, k tomu taky půjdu, ale nejdřív chci tohle. Jasně, ten už je za 20 a nevím, k čemu bych to přirovnala. Prostě nafouklej bílej balónek a namalovali mu oči a brýle. Ale už bude mít za chvilku ponoc, což není špatný, ale určitě půjdu k tomu maníkovi s tím vykřičníkem. Vlastně vy to zase nevidíte, ale je to vykřičník, jo. Dáš mi něco? Jimmy, super, už máme krásných 35. Jdeme se podívat sem a půjdeme to asi prodat. Co mi zase povíš ty? Tam něco... Rychle jsem to přetosl, viděla jsem tak dvě slova z toho, dvakrát jsem to zmáčkla. Jo, tady sbíráte věci, abyste se dostali dál, to je hustý. A tohle je... já chci tuhle kočku. Teda jestli to je kočka, vypadá to tak, nevidím ksicht. Jo, je to asi kočka. Nebo vypadá to jako kočka, chápete mě. Vezmem tuhletu a jdem to prodat. Stopro. A možná bychom si mohli i něco koupit. Noviny. Tak sem pak půjdem a jdem to prodat. Opět samozřejmě už jsem chtěla jít zase do shopu, nevadím. Super, 166, to je fajn. A já se spíš kouknu na tuhletu bambu. No, za 200, tak to si naserte, pardon. Pardon, jo, lidi, ale... chcípáci. Vezmem tady ještě 3 a podívám se ještě k tomhle tomu, co nám říkám. Dostali jsme 15 gemů, super. A co mi řekneš dál? Nic důležitého, já to jdu prodat a koupíme si lepší tu nasávací trubu. Nevíte, jak se tomu říká, už mě to začíná štvát, tak musím říct trubka. Za 200 mám 216, krása. Vypadá sexy. Já se 100% zase vydám tamhle dozadu, protože potřebuju ty noviny, nebo ty papíry, nebo prostě ty stránky, co tam jsou. A tam je aspoň dávaj. Co tak koukám, tak hodně lidí sem chodí, protože asi, že jsou za víc ty... nevím co. Ale tady to někdo nechala, nebo jsem to byla já. Asi jsem to byla já. Nevadí. Jo, já se musím pak kouknout ještě k tamhle tomu, co chce. Ale nejdřív si něco seberu. Je takový blbý, že musíte chodit až k ním. To mě trošku vytáčí. Že bych to udělala takhle na dálku, by se mi líbilo. Že bych nemusela nikam chodit. Já si myslím, že by se vám to taky líbilo.
protože jste určitě stejný líní prasátka jako já. A nebo taky ne. Asi to bude jenom můj problém. Ještě nám chybí jedny noviny, tak doufám, že mi je dá. Nedá. Tak tenhle ten by mi je mohl dát. A nebo taky ne. O, lidi, můžeme to zvětšit opět. Takže jdem upgradeovat. O, teďka se nám to i rozsvítilo tady červené. Velmi sexy, co budeme potřebovat dál? Kde se beru tohle? No, na to asi budu muset ještě přijít. Jo, nejdřív tě prodám, ale nejdřív si jdu sem popovídat. Co on mi tam dává otázník, ale já jsem se s ním ještě nepokecala. Aha, tak já to ještě nemám. No nevadí, jdu to prodat. Opět samozřejmě musím až sem, a pak zase tamhle. Ale tenhle ten zase má už vykřičník. Jdem si pokecat. O, 20 gemů, super. Dobrá, mohli bychom se třeba podívat ještě trošku jakoby dál, jestli tam není náhodou ještě nějaká pasáž, do který vlastně teďka ještě můžem, když nemáme ještě nic vylepšeného, ale bylo by to celkem fajn. Trošku mě deprimuje, co tohleto žlutý, já furt na to čumem. To je jako nějaký týpek, jo, okej. Okay. You found? Jdu sebrat tuhletu, číču. Nech mi. Nebo na ní klikneš až, no máš štěstí, už jsem myslela, že mi vyžere. Různý. Jo, ono je tam ještě něco, teďka musím chvilku čekat, sakra, že jsem na ní klikla, ale tam se chci taky podívat. Už budeš. A, super, jdem se podívat tamhle. O, tam jsou další jiný. Jasně, jsou nějaký grafity. Zde, asi tohle to je skrz ty skateboardy, bych řekla. Ale já jsem se jdu podívat. Oh, vidíte toho zeleného, toho chci. 75, sice se do mě nevejde, že tak řeknu fakt blbě, ale chci ho. Budu chvilku trvat, ale to nevadí, pak to půjdem prodat. Jdem to prodat. A mohli bychom si zase opět něco koupit. Třeba tohle. Ne, vlastně my jsme si mohli, víte, co bychom si mohli koupit? Tak nemohli, potřebuji 150, sakra. Tak si koupíme větší baťuch za 200, za 1200, za 200. A ten vypadá hustě, ten vypadá fakt hustě. Ne, teď už vypadá divně. No nic, já si zase tady vezmu questík, který jsem udělala. A půjdem opět dozadu. A nebo, mám už 216, jdem si koupit toho peta, nebo, no prostě toho peta. Už mám 216, takže si ho můžu dovolit a pak můžu mít dozadu. Haho, za 150, za 850, tak chci za tohle. To si jako, že můžu vybrat? To asi ne, co? Sakra. Tak co mi dáš? Lišku. No neměli tam něco lepšího? Ne, jsem spokojená. Počkat, a teďka si jakože nandám jak? A, ah, tady pec. Takhle, equip. Jo, super. Ahoj, Maki, čus. Jdu tamhle. Jo, tady i nějaký boss, jo, oni tady mají. Klikla jsem na to, ale nevadí. Ale asi jim nepomůžu, takže asi možná na to kašlu, nebo jim pomůžu. Pomůžem jim lidi. Sakra, kudy se tam dostali? Jo, tady. Hustý. Budu jim pomáhat? Nebudu jim pomáhat. A já jdu hezky dozadu tam k tomu skateboardu. Kde mám tu? Jo, už jsem se řekla, že jsem ztratila tu lišku. Počkat, kam jsem šla. Jo, tamhle, až mám jít. Nevadí, mám špatné smysl orientace. Stává se. Ok, jsme už tady. A jdu si sebrat tohle maníka. Vlastně, co to je? Vypadá to zase jako bílý balónek s modrýma kalhotama a taková ta helma nebo prostě na ty oči, když sváříte.
Určitě to víte. A Gemma. Super. Já bych chtěla zase toho zeleného, jak vypadal jak nějaký nukleární reaktor. Oh, šrubky. Teďka by mě zajímalo, co je tady nahoře, jestli se tam dá vidět klasicky jako normálně. Víte, jak to myslím? Jde potom na tom šplhat? Oh, jde. Dobrý. Oh, tohle zelenýho chci. Nebo to vypadá jak nějaká plechovka zelená. Nebo prostě lahev. Zůstanu toho prvního, co jsem řekla. Oh, dítěka, jsem si maně tady udělala. Otevřela jsem si tu mapu a ono, to je fakt veliký. Jestli se tam asi nedostanu, ale je to veliký. Oh, další. Super. 13 gemů jsem odtamtud dostala. Oh, co tam je tam? Incin... To ani nepřečtu. Nemám brýle, lidi, jo. Nepřečtu to. Ale řekla bych, že teďka asi nazbíráme poslední jakoby baťoch. Oh! Hej, to potřebujem. To potřebujem. 10 jich potřebujem, tak na to nemám. Nevadím. Teďka nevím, co jsem chtěla říct. Jo, že doplníme poslední baťoch a asi očividně bych to šla prodat a ukončíme to, protože si myslím, že na první ukázku to je strašně super. A musím říct, že se mi to zase líbí, to je blbý. Mně se všechno líbí, co hraju. Ok, jdem to prodat. Jdem to... Ok. Super, 5 kilčo. Co je tady? Jo. 5 kilčo. Takže lidi, tady to ukončím. A doufám, že se vám to líbilo. Můžete mi určitě napsat nějaký triky na to, nebo jak jste daleko a jaký máte pety a tak. Chápete mě? A určitě napište, jestli budete chtít další díl. A jinak uvidíme se u jiného videa nebo zpátky u tohletoho. Takže se mějte krásně a ahoj!